Je to herečka, filmová, divadelní i muzikálová. Jitka Asterová je také maminka půvabné a talentované reprezentantky současné herecké generace a je to náš dnešní host. Ahoj. A taky mám syna ještě. Já vím, a k němu se dostaneme. To jenom bylo, že tu už možná znají, víš, naši posluchači. Jasně, takže krásné dopoledne, rozkošníci. A Peresko. Ty jsi začínala ve 4 letech, prosím tě, pro hollywoodskou produkci. Je to pravda? Ano, je to pravda. No, prosím tě. Zlatokopové z Arkansasu. Ano, přivedla mi tam babička. Nevím, jestli to byla úplně hollywoodská produkce, ale pamatuju se, točilo se to na Barrandově, myslím, že to byla nějaká jako evropská. A já se tam opravdu mihnu s bratrem v jednom záběru, ale to bylo úplně omylem to, že já jsem nechtěla být nikdy odmala herečkou. Ale je to pravda, že to byla moje první role. Taková ta holčička, třetí zpráva tenkrát při té scéně, když a tak dále. Ano. Ale viděla jsem se. Viděli to právě tvoje děti, tvůj syn a tvoje dcera, viděli tě tam někdy? Tak na malou. Ne, oni neviděli mě ani někdy velkou ve filmech, ani v takových mých stěžejních některých. Ani Corpus mě... Delicti. No tak to myslím zrovna ne právě, ani třeba neviděli určitě Krvavý román, který já mám tak ráda, tak Šekalí léta viděli samozřejmě, ale jako vyloženě, že by hltali moji malou filmografii, to opravdu ne, ale já jsem tomu jako ráda i, jako já na tom nelpím. Rozumím, když už jsme teda vlastně tím začali, tou myšlenkou, že si ale nechtěla být od malá herečka. Což není úplně běžné, většinou holčičky chtějí být herečky a ne všem se to stane. Tak kdy tobě přišla ta myšlenka? Když jsem byla v dětské lední revue, když jsem tam vystupovala jako Zadek od krávy s Vemenem na krku, předek byla Dana Morávková a my jsme jako kráva objeli celou západní Evropu, tak tam v tom zadku od krávy si mě všimnul choreograf Koníček, že jsem opravdu výborné Vemeno, pardon, takže takhle to byla. A že jsem prostě, mám komický talent a že bych měla jít na herectví. A já, na herectví, prosím vás, já jsem měla vadu řeči velikou tedy, takže já jsem to všechno odstranila a dostala jsem se teda až na potřetí na Damu. A vlastně to krasobruslení to odstartovalo. A dostala jsem se na Damu jenom díky vlastně mému zpěvu, protože já jsem neuspěla ani na poprvé, ani na podruhé. A když jsem dělala zkoušky potřetí, z čehož plyne, že jsem vytrvala, předseda poroty byl pan profesor Nedbal. A ten se tak na mě podíval a říkal, slečno Asterová, vy už jste tady na potřetí. Tak zívl. A já jsem říkala, no. A on říkal, no, a k nám ještě něco zaspívejte. A já, za rok se vrátím. Ne. A on, no to snad ne. No a tak mě vzali. Vážně díky tomu zpěvu, kdybych se tam jakoby neprojevila, jakože jsem jako nějaká osobnost, já jsem taková stažená. Mě vlastně vadilo, já jsem exhibicionista, ale když mě někdo nevidí, nebo byla, ale doteď to trvá. Takže nejlepší v koupelně, nejlepší v rádiu, ale před lidma je to horší. Není úplně ideální kombinace pro hračku, ne, ale ne. Naopak zas možná tam ten jistý jaksi stud v sobě také něco nese. Ono všechno určitě. Pustit ven není pro herectví dobře. To tajemnosti. Určitě taky ne. No určitě. Dobrá, možná i pro ženu jako takovou, k tomu se dostaneme, nebo ty jsi odbornice na no. Ženy, ale ano, určitě ano. Mě zaujala ještě jedna věc a to se mi moc líbí, že jsi řekla. Já jsem nevěděla, že jsi ráčkovala, jak jsi nám tady předvedla, že jsi měla tady tuto neúplně vhodnou vadu pro herectví, promluvený projev. Jak jsi to odstraňovala, protože to už jsi byla docela velká, když ti řekli, abys to šla dělat, takže to se odstraňuje hůř než ve 3-4 letech. Ano, to určitě, děti. No tak já jsem to měla dědičný, protože když jsem oznámila našim, že musím k logopedovi, tak taky říkal, ale prosím tě, broučku, co bys tam dělala? Takže to bylo jasné. A ještě ke všemu si pamatuju, jak jsem si tam sedla k tomu logopedovi a on říkal, počítejte do 10. A já, 1, 2, 3, 4. A on, co chcete studovat? A já, herectví. Moje. Takže moje. No a jak, se mě ptala, já zase zdržuju. Tak on mě dal takovou sondu, takový drátek na jazyk a vlastně to R a to Rš, který jsem dělala. Přitom jsem nedělala dobře, protože jsem měla špatný postavení jako jazyka na patro. Takže já jsem opravdu chodila s tím drátkem poctivě. A právě já jsem dokonce měla i vymyšlenou takovou řeč, třeba když jsem šla na rande s partnerem, abych nikdy neřekla ř a r. To byla strašná honička na tom rande. Tyjo. A pak už jsem teda začala používat i na rande, občas rande, a občas jsem to zaváděla do praxe. Opravdu během takových 3 měsíců jsem se to naučila. To je úžasné, to je náš dnešní host, Jitka Asterová, herečka na dvojce. A moderátorka.
Zapovídali jsme se na téma řečových vad, kterou poctivostí a pílí odstranila a mohla nastoupit do této branže. A tím rovnou skočím k té tvé rozhlasové práci, kterou jsi se rozhodně velmi proslavila. Tvůj pořad byl po dobu asi 8 let jeden z nejposlouchanějších pořadů. Ale pojď ty nám říct to téma. Ano, co ty jsi měla tedy? Jak se tvůj pořad jmenoval a o jakém tématu pojednával? Ano, tak jmenoval se Sexy život a nebyl to pořad o sexu v žádném případě pouze, ale byl to pořad vlastně hlavně o vztazích a atraktivní byl tou dobou, ve které se to vysílalo. Nebylo to opravdu žádné peříčko. Já jsem používala pouze terminus technicus, výrazy některé, ale rozhodně to nebylo jako přisprostlé, ale bylo to spíš o vztazích a já jsem se snažila to stavět jako na humoru. Myslím si, to bylo vtipné. A hlavně, co mě strašně bavilo, mě bavily ty vstupy s těma posluchačema. Ty mě bavily úplně nejvíc, protože... To bylo celou dobu, nebo směla, ten koncept byl jak, že si třeba chvíli hovořila sama na nějaké téma a pak lidi volali, stále volali. Já jsem chvilinku otevřela téma nějaké, třeba, já nevím, teď abych jako, kolik partnerů za život třeba, nebo já nevím, nebo nevěra, jak řešit nevěru. A řekla jsem k tomu jako za sebe, jak bych to já jako řešila, anebo všechno jsem to říkala v ich formě, ale byly to třeba příběhy kamarádek. Ano, tak jak to dělají i jako někteří kolegové samozřejmě a maminka, která vždycky poslouchala, mě to bylo nepříjemné, tak říkala, Tunko, a to se ti opravdu všechno stalo. Já říkám, ale ne, mami, jako. Ale jako vždycky to bylo v té ich formě, vždycky jsem si to vzala jakoby za svý, i tu story nějaké té kamarádky. No a potom vlastně se k tomu vyjadřovali posluchači a to bylo právě jako to mě strašně zajímalo. Jak hlavně, když je člověk v tom éteru, což je takovej prostě úplně úžasný, což je úžasný médium, takže tam člověk jako od toho hlasu, já si toho člověka prostě jako představím, okamžitě jsem si ho třeba zařadila a prostě povídali jsme si lépe za těch 30 sekund, ono to bylo krátký, ty vstupy, bohužel, než kdybych ho viděla takhle face to face, jako. To bylo strašně hezký a ti posluchači mi dávali strašnou energii a strašně mě jakoby nabíjeli a neříkám, že z toho tématu vždy vzniklo nějaké rezimé, ale rozhodně to rezonovalo v některých lidech a stotožňovali se třeba s tím, co říkám a ta zpětná vazba byla proto, protože jsem se snažila vždycky jim zvednout náladu. A je fakt, že když jsem tam šla vždycky se špatnou náladou, tak prostě ahoj rozkošníci a už jsem tam prostě byla, plavala jsem tam jako ryba ve vodě a bylo to jediné médium, kde jsem třeba byla opravdu sama sebou, protože jsem se neskovávala za žádnou roli, nikoho jsem nehrála, to i když někde moderuju třeba v televizi nebo někde venku, tak jsem za tu moderátorku, ale nejsem tak za tu Jitku Asterovou, jak jsem byla v tom rádiu. Logicky. Jak dlouho trval jeden ten díl, jako hodinu, dvě? Dvě hodiny. Dvouhodinovka a denně? A bylo to denně krom víkendů. Takže jako to je... Veškeré svátky a všechno. Asi 8 let to dělala, nebo jak? No skoro 9 let. Ano. To znamená, si probrala všechna témata, nebo některá se vracela, nebo to je přece opravdu náročné, jako každý den na téma vztahu. No tak jako určitě, ale těch témat je nepřeberné množství. Samozřejmě z začátku to jsem měla okamžitě 100 témat v rukávě a potom se různě ti, co, že to se nevyčerpá za ty 2 hodiny, to téma úplně. Takže ta jako nejúspěšnější témata, tak ta se vracela a repetovala se a tak. Takže v podstatě bylo pořád si o čem povídat, jako. Mluvila si o tom, že jsi měla vlastně asi celá hezký vztah se svými posluchači, že jste byli určitá, možná jako poradna si byla, nebo někdo, ke komu měli důvěru, tak to z toho cítím, tak si to i pamatuji. Staly se ti někdy naopak opačné telefonáty, volal někdo třeba drsně, vulgárně nebo negativně vůči tobě? Ano, samozřejmě s tou negativní kritikou to víš sama a víme to všichni, se člověk směřuje velice těžko a právě když to bylo v těch začátcích úplných, tak mě opravdu, protože ty telefonáty byly nefiltrované, tak jsem vzala, někdo mě třeba opravdu o eteur urazil strašně moc. Řekl třeba něco hrozně ošklivýho a já jsem pak položila ten telefon a skovala jsem se pod stůl a třeba brečela jsem a bylo to opravdu strašný. Pak jsem dostávala školení od svých nadřízených,
že prostě si to nesmím tak brát a tak dál, ale naštěstí vždycky ta vlna té negativní kritiky do toho éteru vyvolala strašně pozitivní megavlnu, ale vy jste taková a taková, tak jsem zase brečela tím, je a oni mě mají rádi, jako. A v podstatě opravdu to byl daleko intimnější vztah s těmi posluchači v tom rádiu, než s diváky v divadle, nebo než kvůli ve filmu, nebo jo, ale tam ta zpětná vazba byla tak jako neuvěřitelně silná a úžasná, že mě chybí doteď. Protože ty jsi to neměla jako já tady, já mám pana zvukaře tamhle za sklem, mám režii. Ty jsi to právě všechno takzvaně tahala, ano. Ty šavle, nebo jak se tomu říká zvukové, sama to muselo trvat, než se naučila a rovnou smekám. Normální moderátoři jako Diana Kobzanová, Tereza Pergnerová to naučili třeba za den, mě to učili asi půl roku, takže já jsem tam měla, asi dva roky jsem tam právě měla kolegu Dana Kostku, který mi jako to tahal, to byl taky moderátor, který mi i dával hrozně hezkou atmosféru, ale pak jsem jednoho dne se to musela naučit sama. A to byla pro mě výzva, protože já jsem úplně nemožná, já neumím vzít do ruky ani telefon. Já se sama sobě divím, že vůbec umím zmáčknout, když mě někdo volá, já jsem úplný antitechnik. A najednou jsem opravdu, tam normálně počítač, šavle, a to byl strašný adrenalin. Mně se připadala i trošku jako DJ a to mě to prostě, strašně mě to bavilo. Takže jsou vlastní paní. Ano, ano, přesně tak. Jenom vsuvka k tomu mobilu, to znamená, že tě nenajdeme, Jitko, na žádné sociální sítě současné, moderní? Ne, určitě ne. Já mám jako založený všechny ty FB a Ička, ale prostě jenom občas třeba sleduju mý zahraniční kolegyně, jako by hodně ty zaoceánský, který mám ráda, a občas se podívám i na nějaký naše, abych jako věděla, kde vůbec byli a co dělají, ale opravdu tak jednou za měsíc. Ale mě to strašně obtěžuje prostě a já tam nedávám absolutně nic. Nevím, proč bych měla s někým sdílet to, že piju dobrou kávu, fotit si večeře a tak mě to přijde. Fakt strašná ztráta času. Hrozně ty lidi, aniž cokoliv prožijou si spolu, tak už si fotěj tu atmosféru. Já tu atmosféru si fotím prostě sem. Já ani třeba nejsem moc velký přítel jako fotek jako takových. Já si to fotím všechno do hlavy, protože já to tam mám tak, jak to tam chci mít. A vrací se ti tím pádem věci? Pamatuješ si dětství a všechny věci jako silně z té své vnitřní fotografické paměti? Je zajímavý, že čím dál tím víc. Jako z toho raného dětství ty vzpomínky se mi jakoby vybavují čím dál tím víc. A nepamatuju si třeba, co bylo před 5 lety tak intenzivně. Jako, to je zajímavé, to se s tím jako věkem děje. Takže takhle to je. Ty jsi na začátku říkala, že to herectví si tě našlo až později, až na základě tedy té vtipné historky, kdy jsi dělala ve Meno. Ano. Konkrétně v Dětské lední revue, Nepsi studovala krasobruslení, to dělala. Ale já jsem zjistila, že jsi tak jako pokukovala v herectví v divadelku v Nerudovce. Krom toho, že vůbec nevím, že v Nerudovce bylo nějaké divadelko, tak kolik ti bylo? To jsem se o tobě dočetla. A ty teď se tváříš, že to není pravda. Tak to teda vůbec nevím. No, tak vidíš to, vidíš tak to o tobě píšou. Takže v divadelku v Nerudovce neexistovalo a ty jsi tam nikdy nehrála. Ne, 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 vůbec ne. Ani jsem tam tím pádem hrát nechtěla. Ne, tak, ne, ne. Tak to ten... jsme u toho, dobře, že nic nečteš. Ano, každý to nic tak. Nečte, dobře dělá, protože přesně mnoho věcí není pravda. Ano, určitě. Proto jsem ráda, že tě tu máme. No, ale jsi se rodila Pražanda, viď? Já jsem rodila Pražanda, ano, a já jsem dlouho si neuměla představit žít nikde jinde než ve městě. To byly pořád bary, diskotéky a tohleto. A já až vlastně, když se mi narodili děti, ani se byly dva roky, tak naši koupili chalupu u Sacký a tam víceméně teďko bydlím, protože jako miluji samozřejmě přírodu strašně, sázím si bylinky, letos jsem zasadila, mám tam angrešt, mám tam borůvky a jsem úplně jako blázen, prostě furt se koukám do těch květináčů, jak mi to tam raší a prostě bez té přírody si to vůbec neumím představit. To je asi zní jako fráze, ale určitě rezonuju s hodně svýma vrstevnicema, se svýma kamarádkama určitě, možná i s tebou. No, se mnou určitě, já jsem dokonce slyšela, že ten zlom začíná tak nějak kolem 35, 40. Je to tak. A když jsem to slavila, tak se to přesně stalo, takže jsem pochopila, že mi je určitě 40, i kdybych to chtěla popřít. Já jsem se dostala k přírodě jak zahrádce. No, to je tvoje změna od toho mládí. Byly ještě nějaké další? Změnila jsi se třeba i ve vztahu k mužům, k lidem, když je to téma, které jsi tak často měla? Nevím, strachy, žárlivost, jsou to věci, které se u tebe vyvíjí nebo zůstávají? Určitě, tak jako ku podivu ty strachy mám pořád a strach mám čím dál tím větší, skoro ze všeho, na tom se snažím jakoby pracovat, protože strach je moje taková jediná jistota, když to řeknu špatně, jako. Ale přitom já nejsem člověk, který se pořád bojí, jo. Ale když nevím, co,
to, tak si prostě vybavím něco, že bych se něčeho mohla bát. Bojím se lítání, hlavně se šíleně bojím, když můj syn hraje zápas rugbyovej. To je strašný. Když mám náhodou třeba představení v tu dobu, tak kolegové už vidějí na mě, jsem zelená a Adam zase hraje rugby, já si představuju úplně to nejhorší. Ale jinak, jestli jsem se změnila, určitě jsem se jako uklidnila, ale to souvisí taky, myslím si, s tou jogou, kterou jako provozu už jako 6 let. Myslím, že jsem se uklidnila, ale ten vztah k těm, a jsem více uzavřená, jako už nejsem takovej ten jakoby blázen, otevřený, extravagantní, jakoby na povrch a ani uvnitř vlastně. Takže spíš si žiju tak jakoby v té svý ulitě, ale pozor, je mi v tom dobře. Mm-hmm. Jo, jsem taková opatrnější vůči lidem, protože už jsem se jako taky moc krát spálila. Už nejsem takovej jakoby bezhlavej střelec. Už jsem takovej spíš váhavej střelec. Jitko, vypadáš fantasticky. Neříkám to, protože jsme v éteru. Doufám, že to je cítit na mém hlase. A vidíš to na mě. A tudíž ta otázka je velmi jednoznačná. Jak se o sebe staráš? Jak být tak přece jenom férový, jako 20 ti není. A vypadáš famózně. Takže jak my všechny dámy takhle můžeme vypadat? To je tak úžasný to slyšet od tak krásný ženy, jaká jsi ty. A od tak úžasný herečky a hlavně moderátorky, protože já teda musím říct klobouk dolů. Neodpovídám na otázku, ale... No právě. Ty... Ve Stardance, já se na to dívám v podstatě kvůli tobě. Ty seš opravdu tak strašně příjemná, nejseš afektovaná, seš prostě jako tak úplně hladíš, jo, takže opravdu jako, takže slyšet od tebe takovýhle kompliment, opravdu strašně si toho vážím a musela jsem ti ho taky seknout, protože si vždycky říkám, já jí to musím někdy říct a pak si řeknu, a on jí to říká každý. Takže. Já ti děkuju, ale určitě se vrať k tobě, protože já jsem teď celá já vím, že teďko nejseš nadšená a pak mě vynadáš, ale to se nedá nic dělat. Já, jak se o sebe starám? No tak já jsem od mládí sportovala, takže ten pohyb nějak ke mně patřil. Ale samozřejmě jsem měla vždycky jako sklony spíš k tomu silnějšímu spodku a musela jsem se hlídat. Takže konečně jsem si našla svůj takovej stravovací plán. Jím třikrát prostě denně, vynechala jsem pšenici, občas samozřejmě mám nějaké hříchy a tak dále, ale hlavně se snažím pořád se hýbat a vlastně od toho krasobruslení jsem přešla takový na takový ty aerobiky a takový to posilování a tak a vlastně už jsem v tom nenacházela moc smysl najednou. Prostě endorfíny ano, se dostavily, postavu jako Madonna už stejně nikdy mít nebudu, že jsem ještě tíhla hrozně k tomu mít takovou jako takový ty svalnatý ruce, tu muskulaturu. To už v tom taky jakoby nenacházím, ale pak prostě nějakým způsobem jsem koketovala už delší dobu s jogou. Vždycky jsem přišla na nějakou hodinu a pomalu jsem v polovině odešla. Jsem říkala, to ne, jako tam dělají ty lidi nějaký om, jsou tam v lotosovým květu, vůbec jsem to nechápala. A byla jsem strašně jakoby výbušná a vůbec jsem v tom neviděla nic, ale ve správný moment jsem přišla na správnou hodinu jógy a už jsem prostě neodešla. A je to vlastně před 7 lety, co se to stalo a od té doby vlastně chodím pořád a hlavně praktikuju se svým guru, se svým trenérem, se kterým jsem už 15 let asi, nebo to je strašný, Vladimírem Hirkou, se kterým jsme právě začali jako opravdu v té posilovně a on sám se právě dal na tu cestu, jako té jógy sám jako vyučuje a jsem strašně ráda, je to takový můj guru, se kterým se posouvám dál. Takže jako je to určitě i tou jógou, ale hlavně to je tím, že tak zas tak skvěle nevypadám, kdybyste mě viděli, to ale. Si ta jako Tereska trošku jako mě. Ne, na YouTube to bude k vidění. A, dobrá, ale takže všechno jakoby dohromady samozřejmě, že už taky nemůžu pít tolik alkoholu, nebo respektive skoro žádný, co jsem pila dřív jako za mladá a přestala jsem kouřit a piju hodně, jako snažím se pít hodně vody, je to hodně o té vodě a samozřejmě jim i nějaké potravinové doplňky, nebudu říkat, že ne, ale nechodím na žádné botoxy a nechodím na žádné výplně, to prostě já to nemám ráda. Takže asi tak, ale hlavně si myslím, že to mám opravdu v genech, protože mý mamince bylo 91 let, teď před 3 dny a vypadá naprosto nádherně pořád a můj tatínek vypadal do 101 let úplně skvěle, takže já to mám asi opravdu jako v genech. Takže děkuju moc. Zdravý životní styl podle našeho hosta Jitky Asterové, herečky. A povídáme si spolu s vámi
o tom, co třeba dělá právě teď a co jí čeká. Můžeš mluvit i o létě, ale zajímá mě to i pracovně. Ano, dobře, tak já právě chci navázat na tu jógu. Já jsem se teďko rozhodla po vzoru mé maminky, která v 60 si udělala průvodcovský kurz a prováděla od 60 do 80 ve 4 světových jazycích po celé Evropě. Tak takovouhle metu já jsem si nedala, jednak tolika jazyky nevládnu, bohužel. Ale už strašně dlouho koketuju s tím, jak dělám tu jógu vlastně, a dělám ji intenzivně 7 let a chodila jsem i dvakrát denně třeba. Jezdila jsem na různé víkendové pobyty a tak dále, a tam tě to napadne tak, že yoga se dělá samozřejmě zevnitř a yoga není jenom o asánách, tak jsem se říkala, měla bych to nějak začít jako se tím zabývat hlouběji, a právě přes toho Vladimíra Hirku, který právě jogu bere jako komplexně, to znamená, co se týče i meditace, hlavně toho dýchání, té pranájámy, opravdu to není jenom o těch polohách. No, doporučil mi určitou literaturu a pak jsem se rozhodla, že on taky přednáší, takže pod Vital Institutem jsem se rozhodla teďko si udělat takový půlroční jogový kurz. Chodím tam s mladými 20-letými, což je taková hozená rukavice, většinou všichni jsou jogíni. Absolvovala jsem jeden víkend a musím říct, že to je prostě úžasně zajímavý. Je to hodně o studiu a chci se prostě dostat hlouběji a chci to potom možná v budoucnu i praktikovat, protože už teď a musím... učit, rozumíme dobře, učit nebo vést nějaké kurzy? Nebo, no, musím říct... Nebo jenom osobně vlastně pro tebe? Ne, já si to dělám vlastně osobně pro sebe, ale musím říct, že s mými kamarádkami, se kterými jsme dřív jenom popíjeli víno a kouřili cigarety, tak teďko musím říct, hele, tak mě třeba nauč něco, tak si třeba lehneme na podložku a dýcháme, takže já nějakou praxi už jakoby teďko těm kamarádkám předávám, ale samozřejmě jen tak, a strašně je to pro mě zpětná vazba, učím se hodně o svém těle a opravdu musím říct, že za těch pár let, co to praktikuju, jsem na sobě pozorovala hlavně velkou změnu psychickou, že jsem opravdu sklidněnější. Nenadávám v autě v zácpách, jsem klidná, protože když ten moment stresu nastane, tak já se napojím na svůj dech velice jednoduše a začnu prostě správně dýchat, třeba jenom, nebo si v duchu opakuji nějakou mantru, už nepočítám do 100, když plavu přes jezero, ale něco si uvnitř jako... A ono to všechno dohromady se tak krásně propojuje a prostě to tělo se tak hezky harmonizuje, že je to prostě naprosto úžasný. Já o tom nemluvím jako nějaký, nechci působit vůbec jako odborník, já budu žák celý život a za to prostě všechno vděčím tomu Vladimíru Hirkovi, který mě takhle už několik let prostě vede a hlavně mě baví, že pro něj to není, on nebyl taky rodilý jogín, ale dostala se k tomu takovým tím obloukem, a není nic hezčího, když něco nejdřív nenávidíte a pak si to strašně zamilujete. No, žádná cesta vlastně není jakoby uzavřená, ano. Všechny jsou otevřené. Pokud někdo blízké setkání zapl později, mohl by mít dojem, že Jitka Asterová je jogínka a budoucí guru, což bezesporu je a bude, ale je také herečka. Můžeme tě vidět někde na jevišti. Ale určitě to chci taky zmínit, samozřejmě pořád hraju, pořád moderuju, teď možná budu točit něco, nějaký seriál na Nově, ale ještě to nebudu prozrazovat, ale budu hlavně, nebo hraju a vrátím se do sezóny v divadle na Maninách, představení Laskonky od Báry Nesvadbový. Je to takový zajímavý projekt, který jsme dělali s Irenou Žantovskou a hraju tam s Danielou Choděrovou a s Ivankou Jirošovou a jsem s nima moc ráda a moc mě to těší. Ale takže se přijďte podívat na podzim. Ale asi nehrajete v létě právě, jsem se chtěla. Nehrajeme, to jsou prázdniny. Máš prázdniny. Nemohu se nezeptat, když jsme začali dnešní povídání krasobruslením a tam se vázala tvá první historka. Dostaneš se, Jitko, někdy na let jen tak si zajezdit? Ano, tak teď jsem jako 2 nebo 3 roky jsem už nebyla, je to hrozný, protože já občas, když zamrzne jezero v Sacký, tak jako takhle už teda podél břehu, ne přes celý pro jistotu, ale občas jako si výjdu, a když byly děti malí v pubertě, tak jsem samozřejmě Adama i Aničku jsem naučila bruslit, ale už neskáču dvojitý, ani jednoduchý skoky, ale tak jako, když ještě chci na sebe upozornit, takový ten krásný sklus předvíst, jakoby umím. To jako jo. To musí vypadat naprosto parádně. Jo.
Jitko, povídala bych se s tebou moc ráda dál. Bylo to opravdu blízké setkání a já ti přeji krásný den a krásné léto. A tady malý dáreček, který hned pochopíš, kostička skleněná. Ježiš, na památku je na naše hezký setkání. Je tak, děkuju moc. Děkuju moc, že jsem tady mohla být. Děkuju posluchačům a hlavně tobě, Teresko, že jsi mě sem pozvala. Bylo to tady s tebou strašně milý. Cítila jsem se tady strašně přirozeně a příjemně s tebou. Tak doufám, že stejný pocit mají i posluchači. Byli bychom tomu moc rádi. Přeji ti krásný den. Naším dnešním hostem blízkých setkání byla herečka, moderátorka, krasobruslařka, jogínka Jitka Asterová.